pokud jste taky rádi. A teď následuje další úplně nová píseň, je to naprostá premiéra, jmenuje se to Fingertips. Zkusil jsem napsat jednu píseň anglicky a je to inspirované poslechem hudby Leonarda Cohena, tak nějak. I found myself thinking of you. If I could, I would sing it aloud. I found that I want to hold you tight and let the pillow be the only fire that's left me into your dreams. When it's not like it seems, when I can dance with you like Prince, and you can say you will be mine until the end of the time. When you wake up and put some makeup on your lips, I wanna play you by this piano with my fingertips. Zelená na
naší jabloni, dívkám mládencům do lásky zavoní. Ještě, ještě je ráno, vstupte mě. Jmenuje se to Jek Rahy Has, neboli Jedna cesta jest. Thank you.
flashing now.